Okay. Uzeva si já režim. Je. A v tomto režim ujdete to videa. A v tomto videu budu jíst. Tady tu je ty bombony. To jsou takhle houbičky. Bombony jako houbičky. Pilsens jako houby. Pak tady budu pít tady ten monster. No a pak tady budu jíst tady ty červy, Jsou tak jako sladký bombony se slidem. No. A co ještě, no. A tady tu pizzu. To je pizza, to jsou bombony. To jsou bombony. Tyhle, to je asi jako první, ne spíš. Asi jako první, jo. Tak nějak možnice, jo, a pak teda myšlím, je to první, jo. Já vynikající prém hydratující, no mazec. Máte tam to moc. A prém, tak nevím, s čím začít, no. Tak nějak. Asi prém. Nejspíš prém. Tak se napisuju prostě už. Na to snad pitu. Pitu si moje. Takže to vypadá. Byste někdo nevěděli? Jo, ne? Jsou bomboje dobrý, ne? To budou dobrý bomboje. No, chutná bude. Bomoleny. Dobrá pizza. Skvělá pizza. Doručně. To mi zaučilo úplně jak nic. To je butaný moře. Pizza na mor, pizza už není. To je na ty červy. No. No je. Ty červy jdou na máče, ale no. Někoho jsem slyzel. Tak to bude dobrý. Je. To je ten slis, ne? Je. Rád. Zkoušel aspoň. Zajímavý zájem, jaký jste. Takže půjde žijet. Dobrý, ne? Dobrý to je, tady. Dobrý. No. Správně. To není zelený med. Ne.
Dobře. Tak to je vůbec nejde, počkej. Zajímavé. Jsou nějaký čery. Městnice. To je. Městnice je málo čery. Ale máčím, že v tom zájem si zvedat, to strašně dobře, jak to jim. Tak mi to moc chutná. Tak mi to moc chutná. A jde pomalit. Dobrý si zájem. Vypadal ten serv. Malec. Já to je maximum. Právě má jedno. Dobrý právě. Lemon lime. Zelený prime, lemon lime. Dobrý právě. Dobrý právě dokáže. Malec. Je to malec. Dobrý malec, děkujeme. Malec. Pojdeš. A. Dobrý. Že ty houbičky žují. Žoučky. Mama Mario stýhry, ne? Vanap. Vanap houbičky. To je jedna. No, náhle můj. Krásný můj. Takže mazec se. To je celý mazec. Vlastně není nic legálně zamenou cukr. Dobroučký cukříček. Cukr dobrý. Jsi ho obyčkne. Ne. Dobrý brán. Dobrý kráve. Mazet je to moje. To nemá chybu. Je to mazet, jo, co dobrý. Růžovučky, obyčky, růžky. Dobrý můj homen. Zmeřují kloboušky. To je chuť. Já jsem byla chtěl jít jako stomeček do auta. Stomeček do auta. My jsme mezi jogurtem a stomečkem do auta. Je to chudná. Co dobře? To je. Chutná je dobře. Houbičky. Prostě. To je strašný hojně. Dobré. Dobrá a vynikající.
bezchybnost nejvyššího stupně. Míček. Vynikající zelený prime. No. Ještě jenom houbení. Užili houbičky. S užíma chloboučka. Takže to má let. A teď to nejdůležitější. Rámonce. Takže se navěd. A to je Pipeline Punch. Pipeline Punch. Tak čít. Tady ho teď nebudu vypět ten lék. Mám se, že by ho vypět celý to, ne? To určitě ne, no, teď. Monstr je to ten? Růžovej, dobroučkej. Monstříček. Monstříček, monstříček. Dobrý. Dobrý, dobrý. Dobrý. Ezra to může být. Já se strašně nerad přežívám. Mám strašně rád film. Proto je pro mě vychlazený monstry a... Si budu schovat nějaké další triky. Tak je dobré pohra. Ještě nějaké další triky. To bude vás za... Díky, šišim. Díky. Ještě mám nějaké houby. Takže pojďte. Bacon. Bacon. Já se houby na obrázku. Šťastný houby, že jsou šťastný, ne? Ale... Je takový pěkný třeobek, ten pěkný bonbon. Hezký bonbon, to má hezký. Bonbon, jako... To prostě nevím, no. Je to fakt parádní. Nebude bonbon, ale... Vyjde, že jsi mu mají. Tady ty bohony jsou fakt parádní. Je to moc slyšné. Mám rád šofen, hodně. Šofen. Můžu dopít. Takže je monstr. Takže je monstr, že je dobrý učení.
Je to mě zaučí už koncu. Nebude. Bude monster. Jde moc se vykající, ale bude žet, mlet, cukru zdán, ale já mám rád cukru, mě nevadí, a ty ho umí, budu se ty ho umí dojíst potom. Já tady mám ještě takhle vždycky polívky, mám připadat ty uhrátý a tam dobrá kaše. A ještě tady tu smetanou, to jsou nudle se smetanou. Tady nějaký 20% navíc, ještě to je taky hodně chvojá. No i v příštím videu budu jíst tady kapučinu a kinderba, no. A protože sami ty lidi a režim budu muset rozloučit, tak se těšte na nějaké mé příští video. A já režim se sami lidi už nasníme, když už za to moc. Dajte ti komentáře, kterým na mě sedí, když už za to moc. Subscribe.